Stai, že se dneska tady máme po druhé době další video, to nevím, či až tak moc po druhé, ale máme tady další video a je to tady docela, tak bych povedal, že netradičné video, protože si zahrajeme Life is Strange. Já jsem teda hrál Life is Strange, ale iba dvojku. A dneska si zahrajeme jednotku, takže jdeme na to. Jsem to teda zvědavý, ještě jsem tu jednotku nehrál. Zvědavý teda na to. Screen size. Jo. Já jsem samozřejmě co největší. Up. 73, ok. Dáme jednotku. Tady je epizodu, tady jsou nějaké epizody. Nevím, ale tam je new game prostě. Jakože to si asi můžu vybrat. Že jako zrovna co hrát. A tak, nevím, jak to je rozhodné. To je jedno. Story based game, that future play choose. Jo, že to běží tam na nějakých prostě volbách, že si tam můžeš vybírat prostě barco a tak. OK. Můžu jít. Zase samozřejmě rámy jako, ale no, nevadí. Chtěl jsem si zvyklý snad. To co je? Prostaň. Můžeš prestat? Jako vím normálně. Aha. Už hrajeme, okej. Boha, můžeš prestat, sere mě to. Okay. A tornádo. Tak co to je vidíte, no? No? Aj, aj, aj. Sera. Dobré. OK, bylo to jiba sen, OK. Setting, nejde tady třeba nás, jo. Default. Jestli tady bude čeština nebo slovenčina, tak a, tak to bude brutálné, no asi nebudem. To jsou hajzli, English default, nevím co je teda default, ale OK. Dima. Can you give me an example of a photographer who perfectly captured the human condition in life? Take selfie, to můžu? Since the early 1800s, your generation was not the first to use images for self-portraits.
svrhni. Jeske mi. Co dáme? Dáme toto. Srdéčko z Minecraftu. Další srdéčko, já tady mám začátku. Tak. To se asi nebude úplně dobré, když jako, bude v anglických titulkách, ale hru si užijeme tak či tak, nepotřebujeme vědět, one české titulky. No, se nechcel, jdeme. A co včilo, okej. Dobre, hneď. Foto. Aha! Že to akože môžu vyfotiť, aha. Joha. Čurnál. Môžeme ho otvoriť takto. A keď na internet našlám, to bude, ale dobre. Herný úspech byl odrejstný. Macro Ice. Crystals, okej. Okay. Luke, ja sa na ňu môžu kúknúť. Spík, co na ňu a co s ním budu spíkovat? Co kdybyš to dám? Je tam brečka, jak jsem tady. Nemůžeme to skipnout, ok, dobře, super, no, výborně. Konečně už jdeme, ok. Co nemůžeme jít, to je logické. Co tady ještě bylo? Boha, já už jsem na to na nic zvukovat, tak štve. Strašně, co řeknu k tomuto? Prostě to je hrozné. Prostě každý youtuber, co to točí, tak musí se na všechno koukat a mě to tak nebaví. Takhle to nezajímá. Já chci progres ve hře, ne na všechno ty bude klikat, lukovat. Ne, nezajímá mě to. Co je? No. To je dobrá začátek, ok. Jdeme. Ok, epizoda na Chris House. Jo, jasně. Je to rozdělená epizoda, kámo, nerob. Nerobím kaj. Já jsem koukal na telku, tam to nelaguje.
Look. Justin. Look. Missing? Jaká učitelka asi misuje? OK. Nějaká učitelka schýva, no. Samuel. Či jak se volá? Jo, Samuel. Board. Luk. A samé luk. Jdeš dálej, nemůžeš? Dobré, trofy. Ten žuk. A to můžeme jít? Sem. Men. Měli jsme na ty záchody jsme měli jít vlastně. Tady ne? Ne. Někde prostě by měly být. Tady? Než to tam jsme byli už. Bathroom. Jo, vomen! Proč jsi to nešiml? Oh, bože! Však tu máš jmén a tu máš vomen, aha. Já jsem se nevšiml. Super, no. Enter. Jdeš. Chodali ti už tu hudbu, už by to nebaví pačovat. No. No. Co se mi to dojde, 100%. No fuj, to jsou hnusné záchodě. Koliko to bude týdlo mě vadil, pro boha. Sík, musíš mít teda views. No. Si to někdo najde a budeš vidět. Ten iluminát tam. Buď ti rychlý. Her máš iluminát. U, srdá zvuk. Butterfly. Potom. Jaká bude, ukáž. Ajajaj, už je to rošel. To bude zase nějaký šikanátor, to bude něco. Her se kouká. Co je? No to je idiot, počkej, však to. Však ale proč nešel na svoje záchody, proč šel hen tam? To by mu nedomysleli jako. Protože na ní však se záchody jako ale. Koko nestrká, škoda musela být dobré blbá. A toto se bude opakovat dokedy? Toto bude jak 12 minut normálně, já ti říkám, toto bude jak 12 minut. Toto bude jak 12 minut.
Nejdu, aspoň na 12 minut, ale prostě to bude to jisté. Tady se budu stále ty věci opakovat a stále to bude jíba se. Toto bude 12 minut. A ty to říkám. Teda to bude jíba okrem. Dáme si KitKat. Poslední tady mám. Ok. Oh my god. To jisté sex selfie. Co je? Look. Co se robíte, můžeš řeč? Selfie. Proč jsem si to selfiečku vzal zase vtedy, v tom jistém momentě, v té jisté části, jak předtím minule. To je fakt jakési divné, ale. To je fakt jakési divné. Jaký gift. Ne, počkej, já to chci odpovídat. I feel sick. Co to? To je to Bčko. Se smije, ty vole, a tady už je líba. Very good, Victoria. Hello, to? I feel sick. Musím použít toto. Proč to vedeli hned? Já se tam už začne odpovídat na to. Kdyby, že vím, že ta možnost je to, že já to reálně začnu odpovídat, to na to hledám. Tak jo.
kao. Prosím, toto mi nerob. Pavi, nerob, ja ti dám také problémy s kvalitou síte. Nebudeš mi toto robiť. Dobre, dobre, dobre. Proč? I'd never let one of photography's future stars avoid. Schodoriti. LB. A kde je LB? Toto je LB. LB. Chod už doriť jeho tlát. Dvor. Úplne, vyvaj, to nebude všetko, sa odnešia celý, iba tej školy postavu. O, to je to? Ne, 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 ne. Konečne utekáš, ty dement. No. Pomena. Dělaj, robí to, robí to, robí to, robí to. Hojko. Rob něco. Ideš, nevádí to, ty jaro. Ideš, poradě.
Ja, geh ich klar. A co včera jako, včera dojdu za tebou a co spustila ten alarm? Vypadni otáct. Thank you, Mr. Madsen. Situation is under control. There's no emergency. Leave Miss Caulfield alone and please turn off that alarm since that's your job. Co čiru? Máme zbleč? Čau? Pík, potom. Natál, pěkně krásně na práskám. Jdeme preč. Co máš ještě spíkovat? Já jdu do rytí, už. Já už nebudu spíkovat nic. A to si dáme na další díl. Pokud se vám vidělo, nebylo, že se like, odběr, pokud se vám vidělo, že se tím čus.